Ahoj, ahoj, zdravím všechny příznivce mého kanálu a vítám vás u dalšího dílu a konkrétně druhého dílu vnořené minisérie Křížem, krážem, českem. No a dnes pojedeme tak, jak jsem minule již avizoval, to znamená, vezmu zakázku, kde si trasu předkreslím. No a to můžete vidět hned teď v mapě. Já už jsem totiž zakázku přijal, povezeme z Prahy do Ostravy, ale já jsem si změnil trasu. Klasicky vás to vede tady tudy po té dálnici a sem do Ostravy. Já jsem si to změnil a z Prahy pojedeme směrem tady sem na sever a pojedeme v podstatě tady touhletou trasou, třeba Holice jsou tady, Vysoké Mýto a dojedeme vlastně do Ostravy tady z vrchu. Jo? Takže to je, co se týká vlastně mapy, co se týká té naší cesty. Když se tedy přepneme přímo do kamionu, tak vidíte, že tedy potřebujeme do Ostravy, do firmy Ceva Logistik, vezme použité plasty, mají 9 tun. Doručení nákladu se očekává v pátek mezi 5:45 až sobotou po půlnoci. Dojezd aktuálně, pokud pojedeme bez nějakých objížděk, tak přestože jedeme tou novou trasou, tak bychom v 19:29 měli být na místě. To znamená, že bychom to všechno měli stíhat. Palivo máme 15:10, to znamená, že spát budeme až po příjezdu, klasicky v noci, tak jak je to nejlepší. Tak já si tady zařadím, světla mám rozsvícené, no a můžeme vyrazit, ať se zbytečně nezdržujeme. Tak ještě musím parkovat, no a jedem. Tak tady se akorát trošičku nadjedu. No, to bude natěsno, ale snad jo. No, tak tohle musím vzít zvenku, protože úplně nevím. Jestli bych to zevnitř viděl. A jestli já nebudu muset najít trošku na chodník. Ještě kolik tam toho zbývá, ale jo, to bude. Ani jsem možná na ten chodník najíždět nemusel. Oh, tak teďka jsem ale sundal značku. Jak nejsem zvyklý jezdit zvenčí. Dobrý, ale máme naloženo, super. Vidíte, Carrefour, to je tedy náš dnešní přívěs. No a pojedeme. Tak, třetí výjezd. Ten ještě ne. Teď sjeďte. Tady, dobře. Tady teda sjedeme. No a jsem teda zvědavý, co nás čeká za cestu a za krásy naší České republiky. Připravte se odbočit vpravo. Protože tentokrát opravdu žádná dálnice to nebude, budou to všechno klasické silnice, takže jsem na to zvědavý. Odbočte vpravo. Tak. Tam máme vpravo. Jo, ano, tady jsme zabočovali na ten Carrefour. No. Jsme si trošku líp nadjet, ať neskončíme se někde ve značce. Tak doufám, že jdu dobře. Tak tady můžem. Tady jsou ty retardéry husté. No a teď kam teda? Tady mi se trošku budem jakože stáčet. Potom odbočte vpravo. Dobrý. No, máme 15:30, takže samozřejmě provoz teďka velký, protože odpoledne, jak známo, dopravní špička je. Aha, tak to se mi nepovedlo, to jsem si nadjížděl trochu moc, takže trochu jsme si odřeli lak. A nic, co by pojišťovna nezaplatila, takže v pohodě. No. Jo, my se vlastně vracíme tady do míst, kde jsme přijížděli. Aspoň mě to tak přijde, že je to stejný. Jo, ano, tady jsme jeli.
že my jsme si tady udělali takový kolečko. No vlastně musíme, protože my teďka jedeme směrem na sever. Tak jak jsme původně vezli tu původní zakázku, tak jsme jeli od Prahy na sever na ten Turnov. Takže kousíček. A potom se jděte vpravo. Kousíček teďka jedeme stejně, ale pak už se napojíme úplně na novou cestu, na novou trasu. Tak, tady si jdeme vpravo, dobře. A kooperativa, no, ta bude muset hradit ten škrábej lak. No, první změna, kterou jsem provedl, tak je, že si budu nechávat puštěné tady to okno té navigace. A to z toho důvodu, že uvidím ty hlášky například o tom, když nám Jano vydělá nějaký penízky, protože takhle já jsem o to přišel. Takže budu to okno nechávat otevřené. Kdybyste někdo věděli, že existuje nějaký mod, kde bych viděl tu spodní lištu s tím textem té hlášky, aniž bych musel mít otevřenou tady tu navigaci, tak mi určitě napište ať na Discord nebo do komentářů, budu moc rád, protože tím bych to pořešil, kdybych viděl hlavně tu spodní. Jo. Ta horní je taky dobrá, že je vidět, ale jsou to věci, které vidím na palubovce, takže ty vyloženě nemusím, jo. Ale potřeboval bych vidět takovou tu lištu dole, jak tam jede vždycky ta zpráva, že Jano vydělal nebo že jsem dostal pokutu a podobně. Čili to bych potřeboval. No a pokud nic takového není, tak pojedu tímhletím způsobem. To znamená, že tady budu mít otevřené i to okno s tou navigací, takže budu mít navigace dvě. Jednu na palubní desce, jednu takhle vpravo, ale ono to zase ničemu úplně nevadí. Tak, jak je to s tím časem? Tak ukazuje to 19.37, tak moc jsme nestratili v tom městě. Je to dobrý. Máme čas do té půlnoci, takže rezerva je, pokud nás teda nepotká cestou něco nepředvídaného, nějaká objížďka a podobně. A vzhledem k tomu, že nejedeme po dálnici, tak se to může samozřejmě stát. A jakákoliv objížďka mimo dálnici může být i delší. Takže já tak trochu počítám i s tím, že třeba nepřijedeme úplně na čas, ale pro mě teď, tady v té mini vnořené sérii o Česku, je důležité, nebo to, na co kladu důraz, tak je to projet si tu mapu, podívat se tady na ty krásy Česka, které tady jsou, a vydělávat budeme později zase, až pojedeme směrem do Itálie, Španělska, Portugalska. Tak, tady máme sjížděr, dobře. No a sjíždíme směrem Pardubice. Opouštíme placený úsek. Jo, jinak jsem se snažil teda najít takovou nějakou tu možnost přímo ve hře zrušit ty dálnice v té navigaci té zakázky, ale nenašel jsem, ale možná jsem to jenom přehlédl, nechtělo se mě to procházet vícekrát, takže nakonec jsem to udělal, takže jsem si manuálně sám tedy do mapy zakreslil, kudy chci jet, a proto pojedeme tedy víceméně po rychlostních silnicích. Takže by jsme se mohli dostat i na nějaké ty cesty zajímavější. Tak, objevili jsme město Hradec Králové, to bychom normálně neobjevili, protože kdybychom jeli po dálnici, tak jedeme samozřejmě tou jakoby jižní cestou, i když ne samozřejmě úplně jižní. Tak se tady můžeme podívat, jak je tady ve hře navržený a vykreslený Hradec Králové. Tady po pravé straně vidíme nějakou logistickou firmu, tady bychom třeba přijímali nějakou zakázku, pokud bychom chtěli jet z Hradce Králové. No a tady opatrně, tady nic není vidět. Tak tady jde kolega. No, tady vypadá, že je volno. Pojďme si tam najet. No a teďka hlavně teda. A jo, to půjde. Až do toho zpětného. Naštěstí nic nejelo v protisměru, takže
měli jsme i dobrou rezervu. Tak a teď už by jsme podle všeho tedy se mohli dostávat, ano, město Holice, čili už by jsme se měli dostávat na cesty nižší třídy. Tak jsem na to zvědavý. Uvidíme. Tak a odbočit vpravo. Jo, kruháček. Odbočte vpravo. Tady my máme odbočit ještě před tím kruháčem. Jo, vypadá to, že jo. Tady tam nic nejede. No. No a už začíná přesně taková ta cesta, kterou jsem chtěl. A můžeme obdivovat a vy společně se mnou, jak tady autor to vymyslel, co je tady přidaného, můžete posoudit vy, kteří jste třeba tuhle tu trasu jeli v té originál verzi, pokud tam vůbec tahle ta část trasy je. Nevím, já jsem to neskoušel, nejel jsem to. Na kruhovém objezdu použijte druhý výjezd. Druhý výjezd, dobrý pozor. Tady kolega, co jede, tak ho pustíme. Pořádný klády. Tak podle všeho tady máme sjet. Vysoké Mýto Olomouc, ano, Vysoké Mýto, to jsem tam viděl, takže... To máme opravdu jet, tak teďka jsem ale tu ceduli zřejmě sundal. Špatně jsem si najel. No, nejel jsem teďka Eurotruck víc jak týden. A pozor, tady jel vlak. A Vysoké Mýto, podívejte na to. Takže jsme ve Vysoké Mýtě. Chtěl jsem říct, že jsem teďka delší dobu nejel a že já jsem trochu ze cviku. Držte se vpravo a potom pokračujte rovně. Vpravo a rovně. Máme zelenou, to stihneme. Jeďte rovně. A jsme ve Vysoké Mýtě, to znamená pojedeme maximálně 50, protože jsme v obci samozřejmě. Držte se vpravo a potom pokračujte rovně. Opět zelená, dobrý, to nám vychází, zelená vlna. Jeďte rovně. A jedeme, co to tam bylo, tak to jsem si nevšiml, jsem se zrovna díval do navigace, to byl zase nějaký retarder. No. Na kruhovém objezdu použijte první benzín. Euro Oil, benzínka, vidíte. Druhý, jo, takže zase tady, jak, jakoby rovně, tak pozor, musím si zase lépe najet, protože ty kruháče jsou trochu užší. No jinak druhá novinka, které si můžete všimnout, tak jsem si přehodil měnu, mám koruny, takže z eur jsem přešel na korunky, abych si mohl třeba lépe odvodit cenu nafty, když budeme někde v zahraničí a nemusel to přepočítávat z těch eur. No a taky jsem si říkal, když mám vlastně mateřskou firmu v Brně, tak je dobré mít asi v korunách. Jo, a my už můžeme jet 80, tak jedem. No a jedeme jakoby směrem na Olomouc samozřejmě. Tady pojedeme rovně. No tak co říkáte, mně se to zatím líbí, je to daleko živější. Tak pozor, pozor, 30. Tady se nám pracuje, spravují tady most. Tak, dobrý. A vypadá, že vyjíždíme opět do nějakého města. Morava, Morava, aha, podívejte na to. Taková velká cedule, že jsme na Moravě. Tak dobře, tak zdravíme na Moravu. No a teďka teda kudy? Na kruhovém objezdu. Co se kruháč? Tak tady počkáme, no ten autobus
odbočoval, ale pozdě jsem si všiml a opět jedeme jakoby rovně. Kamaráde, nevěd mi tam. Dobrý, jo, už jsem se lekl, že mi tam vyjede, teď si musím zase nadjet. Člověk musí asi uvědomit, že nehraje farming a že jede s pořádným tahačem a lépe si najíždět. No. Jeďte rovně. Tady rovně. Jo, máme 80. Jak jsme na tom s časem? 20.13. No, trošku jsme ztratili. Přece jenom víc se kochám, než na té dálnici, kde to tu ten plyn se šlápnete na podlahu a jedete. A potom pokračujte rovně. Tak vpravo a rovně, dobře. Jeďte rovně. A taky po těch silnicích nižších tříd je to pomalejší ta cesta. Ale jak říkám, rezervu máme dobrou, já doufám, že nepotkáme nějakou objížďku. Tak aby jsme si tu rezervu vyčerpali. Zatím je to dobrá cesta, je na co se dívat, tak doufám, že si to taky užíváte. A jinak jsem chtěl se vás zeptat, nebudu asi k tomu dělat vyloženě anketu, ale napište mi, jestli mám dávat jako takové to pozadí, tak jak jsem to dělal doposud, a Moravská Třebová. Jestli mám dávat tu hudbu do pozadí, jakoby prostě, že mám, puštěné rádio v kabině. A nebo, teďka jsem se nedíval, či jsem si zastavil. A nebo to jet bez hudby, tímhle způsobem, jak to je dneska. A je pak slyšet víc samozřejmě motor, okolní provoz a podobně. Takže napište mi, co vám vyhovuje, co se vám víc líbí, jestli tu hudbu tam dávat, nebo takhle bez hudby, v vozovkách na syrovo. Protože někdo si rád pouští hudbu třeba při cestování autem, někdo naopak je třeba toho odpůrcem. Tak, tady je čerpací stanice, já mám teda nafty dost, ale mohli bychom se podívat, za kolik je. Jestli uvidíme takhle ze silnice, zajíždět se mě tam nechce. Připravte se odbočit vpravo. Čekejte, tady uvidíme, přibrzdíme, jestli tam jsou ceny vidět, nejsou vidět, nejsou, nevadí. Čekejte, a tady mám odbočit vpravo? Ne, až tamhle vzadu. A nebudu tam zajíždět, to si můžeme dát v některém odbočte jiném díle. Teďka bychom se zbytečně zdržovali. Tak, pozor, pozor. Pořádný návěs. Dobrý, dobrý. Teď jsem to dobře okroužil. Ale pojedu pomalej, protože tady je to hodně uzoučký. A ještě z kopce. Tak. Sjíždět. Dobrý, nic tam nejede. Tady ten provoz je trošičku menší. A je fakt, že už máme kolik? 19.07. Vlevo. Dobrý. Jej. Tak to jsem si myslel, že mě pustí, když jsem blikal. No, tak jsme vydělali pokutu. A ještě jsme schytali poškození, takže budeme muset opravovat. No jo,
Tak už to zase začíná. V minulých dílech to bylo bez pokut a teď už zase pokuty. Ale jako věl jsem mu tam, jo, to já neříkám, no. Já jsem prostě potřeboval tam vjet a tak nějak jsem spoléhal na to, že když dám blinker a začnu tam odbočovat, že on zpomalí, ale prostě je to AIčko, no. Není to řidič z masa a kostí, který by samozřejmě raději zpomalil. Byl by takzvaně omezen, než aby měl bourat, ale to AIčko ne, to prostě jelo. Takže jsme holc schytali. Kolik máme to poškození? Čekajte, kde já ho měl? 13%. No, a to už jsem tam asi ale nějaký poškození měl. Protože si nemyslím, že by to bylo tím nárazem. Ajajaj. Tady je nějaká nerovná cesta. Dobrý, už je to lepší. No. Dáme si to zpátky. Tak, dojezd nám píše 20.34, to znamená, za chvilku jsme tam. Tak vidíte, nebyla to ani tak dlouhá cesta, jak mi to původně připadalo. Říkal jsem si, že to bude hodně dlouhý. No, byl to jiný zážitek než po té dálnici, že jsme se podívali podobně jako třeba když jsme jeli po Rumunsku nebo tuším Bulharsku. No a prší. Samozřejmě to by nebyl díl bez deště. Takže jo, no, pardon, já se tady je fakt ně, ano, to je ten asfalt nějaký poškozený, špatný, no. Možná by to bylo dobré, kdyby tam byla nějaká značka. Ona tam možná byla, já jsem se díval, jak jsme na tom časově s nahráváním, takže možná, že jsem ji přehlídnul. Ale to je taky dobrá věc, jo. To třeba u té základní mapy tady ty nerovnosti příliš nejsou. Aspoň ne v té odezvě toho volantu a toho řízení, jo. Protože mě okamžitě začal vibrovat volant a hýbalo mi to s volantem, jo. Což mám ještě nastavené vlastně ty vibrace úplně na minimum. Tady nádherný tunel, kový mini. No už se nám samozřejmě stmívá, protože máme po 20. hodině. Ale my už máme kousek do cíle. Tak, jsem se nějak rozjel. Držte se vpravo. No vidíte, moc té nafty nám neubilo. Nebylo to opravdu tak velká vzdálenost. No a příště bych chtěl zkusit jet nějakou cestu zase jižní částí mapy. No a víceméně bychom potom měli projet to, protože severem jedeme teď. Tak moment, Ostrava, už jsme v Ostravě. A kam my máme jet doleva? Dobře. Takže příští díl, maximálně možná pak ještě jeden, že bychom se podívali někam, kde jsme ještě nebyli. Tak co, pustí mě? Nepustí, tak dobře, tak jeď. Tak co? Proč vlastně zastavil? Dobrý, ale už je tady volno. Už se to vyřešilo mezi tím samo. Jo, o čem jsem to mluvil? Jo, že teda ještě jeden díl určitě. To si vezmeme ten jich a pak třeba ještě jeden díl, že bychom se podívali někam, kde jsme nebyli, kde jsme to minuli, třeba nějaký ten západ ještě republiky, jestli tam něco je. No a měli bychom to vyzkoušený, měli bychom to projetý a budeme čekat na aktualizace, kdy tady autor zase udělá nějakou větší aktualizaci a můžeme se zase po nějaké době, po nějakém čase tady vrátit a zase si něco projet. Moment, neměli jsme tady odpočovat. Ale neukazuje. Tak tady ještě ne, to není teda pro nás, dobře.
Tady mi to ukazuje, že máme odbočit. Tak, ty kolegu pustíme a já si potřebuju trošku nadjet. Tak. Dorazili jste do cíle. Dobrý, tak to jsem si nadjel možná zas moc. Ale jo, dobrý, jsme tady. Je, já jsem zmáčkl špatný tlačítko. Tak, no. Jejda, zase takový esíčko parkování, no. Jako hodilo by se nám těch 90 XP, určitě jo. Ale já vezmu zase tady tu klasiku, to máme hnedka tady vpravo. Protože i tady vidím, že to bude celkem zážitek zaparkovat. Takže jdeme na to. Tak. Teďka bych to chtěl co nejvíc jakoby srovnat. Tady je nějaký unavený dělník na pauze, na cigáru. Tak a teď, když já stočím takhle, tak kam to bude točit? Tohle se já v podstatě musím taky tady naučit, abych věděl, kam mě to bude stáčet. Tak. Dobrý, teď mám kola narovno a kam to teď pojede. Jo, takže já se potřebuji naopak teďka stočit. Tak, ano, to je přesně ono. Tak jsem to chtěl. Tak, a teďka se zase potřebuji srovnat. Tak, ano, to je ono, ještě kousek. Trošku dopředu. Tak, teďka to zpátečku. Jo, teď by to mělo být ono. No, už to svítí zeleně. Výborně. Takže můžeme jim to odpojit. No a máme splněno, samozřejmě cílem dneska nebyl nějaký výdělek, ale i tak 128 000 je hezkých a dokonce jsme to stihli tedy v tom daném čase, takže úroveň už máme dokonce 19, takže můžeme si to odsouhlasit, jak to teda vypadá s naším Janem, takže zpráva řidičů, ukažte, no jo, zase spí, já mám štěstí, že se na ní vždycky dívám, když spí. No, tak se podíváme. No, ale není to tak špatné. Když se podíváte, tak průměrně vydělává 57 tisíc na den. Jo. Na kilometry je to 121 korun. Samozřejmě máme víc, ale my už jezdíme drahší zakázky. Už máme víc bodů, víc zkušeností. Ještě se podíváme na výpis. Tak, poslední vezl vysokozvižné vozíky z Plevna do Galacu 307 km za 25 tisíc. Ale tady byly hezké zakázky, takže paráda. Myslím si, že už se začíná vylepšovat. Vidíte ale, že v těch dovednostních toho ještě moc nemá, takže potřebuje se vyjezdit, potřebuje získávat zkušenosti, ale věřím, že to půjde a že mu to půjde čím dál tím lépe. No, to by bylo teda pro dnešní díl vše. Vidíte, že máme aktuálně 1 360 000, co nás čeká. Čeká mě teda samozřejmě spánek, čeká mě servis, budu muset opravit ten poškozený tahač. No a pak si naplánujeme nějakou novou trasu, takže já se tady z Ostravy přesunu někam sem na jich, že bychom si dali něco tady třeba z Tábora a uvidíme kam, eventuálně třeba sem někam, kdyby to vedlo, ale tady nevím, tady asi nejsou žádné další, ne, tady nejsou žádné další výkládkové místa. Možná tady sem, tady je dokonce i nějaký otazníček. A co to tam je?
To je za Prahou, ale tam není název města, takže tam ani město není, tak nevíme se. A zakázka by tam mohla nějaká vést. Expo Logistik je tady, takže něco by se tam dalo. No, bude muset teda pohledat, podívat se. Asi někde v Táboře, to znamená, že já se přesunu do Tábora. A buď bychom si to vzali přes Benešov, anebo přes Orlík nad Vltavou. Někam směrem sem, jo, vyložit nějakou zakázku. No tak uvidíme, jestli se můj plán povede, určitě to do příště připravím. Děkuji vám za zhlédnutí, budu rád za lajky, za komentáře, no také za rady samozřejmě. Zdravím všechny nové odběratele, děkuji všem stávajícím odběratelům, že odběry drží. Jsem rád, že sledujete, když vy sledujete, já samozřejmě budu točit. Takže tímto vás zvu k dalšímu dílu, protože příště nás čeká opět křížem krážem českem cesta, která nepojede po dálnici, ale naplánujeme si nějakou šikovnou cestu pěkným prostředím. Takže ať se vám ve vašich hrách daří, ať taky ukrajujete kilometry a sbíráte zkušenosti a budu se těšit u příštího videa zase. Ahoj!